Tanec zbližuje, takové bylo motto letošního festivalu Setkání národů, kterým už po páté ožilo hradecké Adalbertinum, a to ve čtvrtek 9. listopadu 2017. Přehlídka cizokrajné hudby, tance, umění a také etnické ochutnávky přilákaly na akci stovky návštěvníků. Dominikánskou salsu, argentinské tango, africký orientální nebo vietnamský tanec z bubínky. To vše bylo možné si na festivalu vyzkoušet. Tento ročník je už v pořadí pátý. Svou kulturu tu prezentuje 25 zemí ze 4 kontinentů. Poprvé například Portugalsko, Srbsko, Indonésie nebo také africká Kenya. Letos jsme se zaměřili na tanec, hlavním motem je tanec zbližuje. Setkání národů nabízí široké veřejnosti příležitost poznat tradice, umění a také zvyky cizinců z různých zemí, kteří u nás žijí, pracují a nebo studují. Já reprezentuji země Arménie, to je stará křesťanské země, první křesťané jsme, protože v roce 301 po Ježíšovi brali jako křesťanskou víru stát, arménský stát, král Drtat III. Tady já představuji ostatním národům arménské umění. Já jsem umělec, řezbář, sochař, takže tady mám výrobky nějaké, co je viděné pro dnešní akci. Akci každoročně pořádá Integrační centrum pro cizince diecézní Charity Hradec Králové ve spolupráci se statutárním městem Hradec Králové, Královéhradeckým krajem, Filozofickou fakultou Univerzity Hradec Králové a dalšími subjekty.